Kotouč je před prospalem, který jede na Klášáka, ještě má za sebou Rajchla. Rajchl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58-58. Moravec, David Moravec, gól! Gól, gól! Vítej zlatý hat-triku, jsme po třetí za sebou mistry světa! States of America wins the bronze medal at the World Ice Hockey Championships 2013 in a shootout. For the first time.